Ahoj děti, toto je krátká upoutávka na to, co budeme tvořit ve čtvrtek, kdy bude natočeno na internetu plné video. Budeme tentokrát dělat jenom takovou legrácku, nic složitého, nic zálesáckého, jenom skutečně něco na takové pobavení a zasmání, když venku prší. Tak je to takovýto zpívající ptáček. Jak si ho vyrobíme, to vám ukážu až příště. Dneska vám ukážu, jak zpívá a co na něj budeme potřebovat. Tak si poslechněte. Budete na něj potřebovat roličku od toaletního papíru, dále nějakou papírovou lepenku, může být i izolepa, budete potřebovat gumičku nebo více gumiček, protože to brnkání, to takový brnkající pták, se dá měnit podle toho, jakou mu tam dáme gumičku. Delší gumička má hlubší tón, slabonká, tenká, natažená má vyšší. Potom budeme potřebovat nůž, budeme potřebovat fixy a čistý papír nebo barevný papír. Ono už pak záleží na vás, jak si ho vyzdobíte, na vaší fantazii, jestli ho polepíte barevnými papírky, peříčky, bavlnkou, co vás napadne, a můžeme použít k lepení třeba tamnou pistoli, anebo můžeme lepit nějakým jiným lepidlem. Záleží na tom skutečně, co máte doma. Takže já se s váma loučím. Tak brnkálek taky. A budu se těšit na čtvrteční video. Čau.